mi vole. Vlastně nejdej se najednou muset... Jej, čas to ptá. To auto, tam na tu dostane. Jsi na druhou. Počkej, teď zde vylez návrh volat, dá to na tu druhou, vole. Víš co, nejde to koláte, pak dáš někam na vendu, ale. Neboj. Ty už teď zvalil ten čmelák, vole. Šmelda. Strhnem to i s ním. Jo? Be prdel. Hapo. O ty betony tady dole. Tak tam ho trošku pozlobíme. Jsi na ty nejdelší, vole. Dělej. Co vymýšlí? To zaháčím za to lano. Co jo, vole? Tu a ze spodu to zaháčím. No. Tak. Už No. čapoj dolů, dělej, vole. Ale. 3, 2, 1. No. Jak se prsta kurva zabral, vole. Ale houby, vole. 3, 2, 1. Ať nevyháknem. Piče, mám